Ahoj, já se jmenuji Jenda Perla, jsem social media maniak, to znamená, že se věnuji komunikaci na sociálních médiích a chtěl bych vám říct něco o tom, jakým způsobem se scout i vy vlastně jako scouti může prezentovat právě na sociálních sítích. Tak, já osobně vidím dva hlavní důvody. Mě napadají, které by měly scouty víc k tomu, proč vlastně na sociální sítě vstupovat. Jeden je nějaká komunikace navenek, kde může samozřejmě hrát roli budování značky, nábor nových scoutů a další externí komunikace. A druhou věcí, neméně důležitou v případě scoutů samozřejmě, je komunikace interní, to znamená komunikace s dětma, se členy oddílů, kteří samozřejmě ve svém věku Facebook používají z 99% a případně i s rodiči, což už je ale jaková minoritní věc, protože samozřejmě ta penetrace té generace našich rodičů nebo rodičů dětí, kteří chodí do scouta, sice postupně roste v rámci používání sociálních sítí, ale není to samozřejmě ještě zas tak výrazný. To znamená primárně externí komunikace s různými cíly a interní komunikace se členy oddílu. Facebook, ten je samozřejmě největší sociální síť, která je v Česku používaná. Zasahuje převážnou většinu internetových uživatelů zhruba do těch 35 let. Je to opravdu masa napříč všemi možnými zájmy. Je tam nějakých 3,8 milionů českých účtů, což reálně znamená oslovení asi 2,5 milionu českých uživatelů, protože počet účtů rovná se počet uživatelů. A rozhodně je to ten první krok, který udělat do toho prostředí sociálních sítí, ať už pro oddíl, komunikaci s těmi dětmi, který tam rozhodně jsou, nebo i pro nějakou externí komunikaci. Co se týče nějakých českých sítí typu Lidé.cz, Spolužáci, když si dáno líbím se ti a tak, tak tyhle ty nástroje se teoreticky dají použít pro nějaké vybudování nějaké interní diskuzní platformy spíše než pro nějakou externí komunikaci. Protože ti mladí děcka, který dneska jako sedí na tom Facebooku, na něj tolik nechodí na tyhle věci. A další sítě potom Twitter, ten má v Česku zhruba 160 až 180 tisíc uživatelů. A jsou to spíše nikoli děti, ale 20-tníci, 30-tníci, techničtěji zaměřený z velkých měst. To znamená, pro oddíl mi to dává smysl spíš třeba v Praze, kde ta penetrace určitě bude vyšší, protože samozřejmě je to omezeno na ten smartphone a na ten mobilní internet. Čehož samozřejmě obě stoupají, ale ta Praha v tomhle bude nejlepší. A co se týče LinkedInu, tam jenom taková drobnost, že možná může být dobrý pro starší lidi, kteří se zapojili do organizování různých věcí a získávají ty zkušenosti vlastně, tak si tam vybudovat profil a ty zkušenosti, které získávají scoutem, tam prodat, protože se jim to opravdu bude hodit v tom reálném pracovním životě. Ty příklady určitě existují. Takže spíš jako si vymazlit osobní profil, než nějakou scoutskou komunikaci. Co se týče ještě zprofanovaného Google+, tak ten v dnešní době je v Česku dost minoritní. Spíše velmi specifické skupiny uživatelů, kterým i Twitter nebo Facebook přijde nezajímavý. A nazval bych to takovou jakoby více IT a geekovskou sociální sítí, s tím, že tam je velmi zajímavá třeba komunita amatérských fotografů a tak. Ale asi to není něco, do čeho bych jako primárně šel jako scout pro komunikaci. Rozhodně tam nenajdeme ty 15-leté děti. Co se týče dalších sítí, tak Instagram a Pinterest třeba obrazově založené a další novinky, které přicházejí opět. Dost často je to svázáno s mobilem a s mobilním internetem. Dost často tedy spíše velká města než nějaké jako oddíly z malých měst a vesnic. A opravdu spíše ve chvíli, kdy je tam někdo, koho to baví a kdo má čas se tomu věnovat. Není to žádná prioritní věc, kde by oddíly museli být. Když se jako skautský oddíl nebo středisko budu rozhodovat, jestli teda použiju Facebook pro nějakou komunikaci, tak bych si měl zodpovědět několik otázek na začátku. A
První z nich bude asi to, jestli už náhodou někde nějaká komunikace není, jestli někde není nějaká neoficiální stránka nebo skupina, kterou si nezaložili členové. To bude určitě ta první věc. Ale pak ta největší a nejdůležitější vlastně je, jestli chci komunikovat interně se svými členy, anebo jestli chci komunikovat externě, to znamená propagovat to, co dělám v dané oblasti, věci, které dělám i pro veřejnost, snažit se přitáhnout nové zájemce o scout a další vlastně kroky, které jsou v rámci té externí komunikace. Tohle je to zásadní rozhodnutí, od kterého se pak odvíjí i to, jakým způsobem vlastně budu komunikovat. Z mého pohledu dává třeba smysl komunikovat externě jako středisko a interně potom po jednotlivých oddílech, ale může se to samozřejmě lišit středisko od střediska, oddíl od oddílu. Potom samozřejmě, pokud už se vydávám na tu cestu té externí komunikace, tak mě ještě může odradit to, že se musím zamyslet, jestli budu mít dostatek zajímavého obsahu, jestli ta komunikace opravdu je dostatečně zajímavá pro tu externí, anebo jestli by to nemělo být teda jenom to interní. Tudíž vlastně tou další otázkou kolem toho obsahu se zase vracím oklikou k tomu rozdělení interní versus externí komunikace. Z hlediska nějakého a dávání těchto věcí dohromady vždycky je lepší to nějakým způsobem oddělovat, protože každou tu skupinu zajímá něco jiného. Takže z hlediska Facebooku, pokud se rozhodnu komunikovat spíše se svými členy, tak příliš nedává smysl tuto komunikaci vystavovat někde navenek, protože samozřejmě nikdy nevím, co tam budu komunikovat, komu to může připadat divný a hlavně to pro ty lidi není zajímavý a zbytečně by to pokládali třeba za spam, za otravný příspěvky a tak dále. To znamená, pro tuhle komunikaci je spíše vhodnější skupina, do které se přihlásí všichni ty členové. Tu skupinu můžu nechat samozřejmě v různém stádiu uzavřenosti nebo otevřenosti podle toho, jak se rozhodnu, jestli prostě chci třeba zájemce nechat do toho nahlídnout, co se děje, nebo jestli opravdu nechám uzavřenou jenom pro členy, kteří jsou jakoby přidaní a povolení a nikdo jiný to nevidí. Ty možnosti nastavení jsou tam tři. Jedno je úplně veřejná, jedno je, že je viditelná, ale přispívat se dá až ve chvíli, kdy je člověk přidán. A třetí je, kdy ta skupina je úplně tajná, neviditelná, ten člověk prostě musí být do té skupiny přidaný, aby tam mohl komunikovat. A potom samozřejmě v téhle skupině už vedu tu komunikaci s těmi členy tak, jak kdybych jim prostě posílal novinky, dával informace, co je nového. Tam je důležitá funkce ta, že ve chvíli, kdy jsem ve skupině, tak nativní nastavení je, že mi chodí notifikace. To znamená, když někdo něco nového přidá do té skupiny, tak mi vyskočí taková ta klasická jednička v té liště horní a přijde mi notifikace o tom, že tam někdo něco vložil. Dá se to samozřejmě vypnout, aby to nebylo příliš otravné. Může to být zase nastavený, že mi to schodí jenom, když tam píší kamarádi, což tohle nastavení asi nemá v tomhle případě úplně smysl, že předpokládám, že ti členové se mají mezi přáteli. To je spíše u větších skupin, kde jsou jako i neznámí lidé, spíše profesních. A pak samozřejmě se to dá vypnout úplně. To znamená, já vím, že tady je nějaká skupina, jednou za čas si zkontroluju, ale nechodí mi ty notifikace. Pak samozřejmě záleží na daném člověku, jestli ví, že to bude pravidelně kontrolovat, nebo si ty notifikace radši nechá chodit. Na té skupině je prostě rozdíl ten oproti té nějaké externí komunikace a stránce, ke které se ještě dostaneme, že tam každý postuje za sebe, pod svým profilem. Neexistuje nic jako profil skupiny. Nepřidám tam nic jako pod tím jménem, jak se jmenuje ta skupina. Vždycky tam komunikují jednotliví členové a můžu maximálně mít jako funkci admina, který má možnost přidávat další uživatele, ale jinak to tam není nějak odlišený. A v tom feedu těch příspěvků mi vždycky nahoru skáčou ty nejaktuálnější nebo nejaktuálněji komentované, tak aby vlastně tam bylo to, co se naposledy odehrálo. Je to občas trošku zmatek, pokud těch tam příspěvků je víc. Je dobré si nastavit nějaká interní pravidla toho, co se tam dává nebo nedává, aby to nebyl úplně nějak vyloženě velký bordel. Nebo to případně oddělit. Zase je možnost mít dvě skupiny. Jednu pro nějaké oficiální oznámení, tam opravdu jenom vedoucí přidává příspěvky typu zítra bude to a to, nebo se ruší. Domluví se s dětskama, že prostě si tu notifikaci nechají zaplou, aby jim to přišlo a tahle ta skupina na nic jiného není a pak bude interní skupina, ve které opravdu bude nějaký nezávazný prostě pokec mezi těma lidma, aby to třeba tyhle ty věci nepublikovali na veřejných diskuzích pod veřejnými statusy, což může být taky nezajímavé nebo nebezpečné.
a tahle ta skupina pak samozřejmě už bude trošku více plná balastu. Co se týče interní komunikace, tak nemusím využít jenom Facebook skupinu, můžu samozřejmě použít jiné nástroje mimo Facebook. A není nic neobvyklého mít diskuzní fórum třeba na vlastním webu nebo pomocí nějakých zase platform a služeb, které jsou na internetu k dispozici. A ve své podstatě je to o dvou věcech. První věc je ta, že na tu diskuzní platformu, pokud nebude na tom Facebooku, se mi nemusí podařit ty děcka přivést. Přece jenom dneska 15-13 letý děcka na Facebooku tráví dost svýho času. A pokud tam bude ta komunikace, tak je jednodušší je přimět k tomu, aby ji četli, pokud tam opravdu budou mít něco důležitého. Na druhou stranu, a u těch diskuzních fór na nějaké vlastní platformě, na nějaké vlastní adrese, pokud se mě podaří je naučit, aby tam pravidelně chodili, což může být problém, tak mám ale větší možnosti, jak si to tam různě filtrovat a nastavit. Protože ten feed těch příspěvků v té facebookové skupině může být opravdu nepřehledný. Znamená, to jsou taková pro a proti toho, jestli teda vůbec do té facebookové skupiny jít nebo nejít. Na Facebooku samozřejmě Scout nebude přítomen jako značka, oddíl nebo středisko, ale jsou tam samozřejmě přítomní i jednotliví skauti a stejně tak tam nejspíš jsou přítomní i vedoucí. Pro ně samozřejmě je důležité, jakým způsobem pracovat se svým osobním profilem. Zásadní otázka, přidávat si nebo si nepřidávat své svěřence z oddílu do přátel, přidávat si jejich rodiče, jaký obsah vlastně můžou nebo nemůžou vidět. Důležitý je, aby se člověk s tím začal pracovat, aby přemýšlel nad tím, že vlastně na Facebooku o něm může být zveřejněna spousta věcí, dost často i tak, že to vlastně nepostřehne. A může to být nebezpečný, protože si rodiče třeba řeknou, tenhle člověk vychovává mé dítě a bude tam fotka z nějaké party. Takže je potřeba si ten Facebook docela dobře nastavit. Není zase takový problém si ty děti nebo rodiče do těch přátel přidávat, ale je potřeba naučit se filtrovat obsah. Facebook docela složitě, ale umožňuje dobré nastavení toho různého filtrování a cílení těch svých osobních věcí. Můžete si vytvořit listy přátel na základě toho, do jakých oblastí ti přátelé spadají. To znamená, vytvořím si list rodiče, vytvořím si list členové oddílu, a pak třeba ostatní kamarádi, nebo si to pak i můžu rozdělit na jakoby další různé skupiny lidí. A můžu si nastavit, jakým skupinám těchhle z těch uživatelů, jakým listům se jaký obsah zobrazuje. Můžu si nastavit, že každá fotka, na který mě někdo označí, se zobrazí jenom lidem na listu přátelé a nezobrazí se prostě těm dětem a těm rodičům. Tyhle ty věci je tam možný nastavit. To znamená, je potřeba se do toho jenom proklikat, protože samozřejmě Facebook chce, aby co nejvíc věcí bylo public, protože samozřejmě to jej činí zajímavým i pro inzerenty, ale pokud si s tím dáte trochu práce, tak to jde. Nejdůležitější věcí, kterou byste si měli odníst, je to, abyste nad tou komunikací na Facebooku přemýšleli. A když už budete přemýšlet nad tím, jak komunikovat jako středisko, nebo jako oddíly, nebo jako jednotlivci, tak samozřejmě tyhle ty věci pak předávat i členům oddílů, dětem, aby i oni se vlastně potom naučili nad tím přemýšlet a používat tyhle ty sítě správně. Děkuju za pozornost a doufám, že se někdy uvidíme naživo.